Добрий день! Ісем Надєжда Ройкова, начина міловниця, а лекторка цизих язику. А днеска се подіваме на датив а акузатив, чили третій а четвертий пад з місними предложками в німчині. Місних предложок маме неколік. Так днеска се на то подробне подіваме, а всехно розберемо. Так і як? Істе приправені? Так, подьме на то. Місні предложки можемо поуживати як з четвертим падом, так і з третім, чили з дативом небо з акузативом. А притом поуживаємо різні словеса, які нам допомагають урчити пад. Подивіться, наприклад, словеса ставить небо поставить, а стат. Словесо штелен ставить небо поставить поуживаємо з акузативом. Також рікаємо «штелен вохін» – «поставить кам». Словесо «прибузне» рекнемо «стат» – «стат где», «штен» – «во». Так в тому припаді поуживаємо «датив». Takže teď to jenom oprašíme, protože podobné video už mám tady na YouTube. Pro vás už jsem natočila. Takže teď oprášíme tyto slovesa a pak probereme hodně příkladů a uděláme cvičení na tyto příklady. Takže toto slovesa štelen a šten a také ještě můžeme používat slovesa s místními předložkami takové jako sich setzen, posadit se, používáme s akuzativem, posadit se kam, а небо уж сидят. Сидят где? В том-то припаде будет датив. Также «зицен во» – «сидят где?». Пока еще можем «лежать», небо «положить», подивитесь, «леген», «вохин», «дат», небо «положить», «кам». В німчині якби не рікає «дат кам», але в чештині часто рекнемо «дей то там», «дей то сем», а маємо на мислі «полож там», небо «постав там», небо «повесь». Jo? A v němčině musíme rozlišovat tyto slovesa. Vždycky říkat polož, postav nebo pověs. Takže legen je to dát položit. A pak máme liegen. Liegen wo, ležet kde. Takže kniha leží kde, nebo já ležím kde, na pláži. Jo? A ještě máme sloveso hängen. Toto sloveso se používa jak s dativem, tak i s akuzativem ve stejném tvaru. Tvar hängen používáme s akuzativem hängen wohin, pověsit kam, a zase hängen wo, viset kde. Takže prostě stejný tvar. Takže v tomto máme to jednodušší. Teď jsme se podívali na slovesa, které budeme používat s místními předložkami. A teď pojďme se podívat na toto všechno podrobně. Podíváme se na začátku na předložku in. Předložka in do češtiny se překládá jako v nebo до. Подивіться, když říkáme kam, používáme akuzativ. Například, Anna legt das Handy in die Tasche. Anna dává mobil do tašky. Doslova položí. Jo? A teď porovnejte. Das Handy liegt in der Tasche. Mobil už leží v tašce. Mobil už je v tašce. Takže je kde, je to dativ. Položit kam, do tašky, in die Tasche, akuzativ. A leží kde, v tašce, in der Tasche, dativ. Super, pojďme dál. A stejná předložka an překládá se na a máme na mysli svislou plochu, protože když plocha bude vodorovná, tak budeme používat předložku auf. Na tu se podíváme za chvíličku. Teď předložka an, která se překládá jako na a máme na mysli svislou plochu. Подивіться. Tom hängt ein Plakat an die Wand. Tom висить плакат на стіну, на зеть. Тож висить кам на стіну, є то акузатив. А порівняйте з прикладом. Das Plakat hängt an der Wand. Плакат уж висить. Плакат висит где? На стене. Это датив. Также аккузатив. Kam, an die Wand. А висит где? Датив, an der Wand. Pokud еще потребуете опрашить твари члену у мужском, женском, в среднем роде, которые поуживаем с дативом, а с аккузативом, подивіться на тото видео, тогда будет отказ нагоре, небо в попису тогото видео. Там висвітлюю подробніше, де який твар, якого члену поуживаємо. Так, тепер се подиваємо на предложку auf, таке се перекладає як на, але маємо на мислі водоровну плоху. Подивіться. Ich stelle die Vase auf den Tisch. Ставим вазу на стул, небо, як то часто рекнемо чеськи, давам вазу на стул. В tomto případě otázka je kam a používáme akuzativ. Porovnejte ale s dativem. Die Vase steht auf dem Tisch. Die Vase steht auf dem Tisch. Váza stojí na stole. Stojí kde? Na stole. Takže je to dativ. Auf dem Tisch. Akuzativ bude auf den Tisch. Složka hinter. Hinter je to za. Podívejte se. Der Hund hannte hinter das Haus. Pes zaběhl za dům. Zaběhl kam, takže je to akuzativ. Hinter das Haus. A porovnejte dál. Der Hund sitzt hinter dem Haus. Pes sedí za domem. Takže sedí kde? Za domem. A používáme dativ. Teď předložka über. Über je to nad. Dbejte také na výslovnost. Ü musíme zakruhlit rty a říct ü, abychom neměli jako u nebo i. Über je to nad. Podívejte se například. Ich hänge ein Regal über den Schreibtisch. Věsím polici nad psacím stolem. Tak? Když to porovnáme s dativem, jak jsme říkali, sloveso hängen má jenom jeden tvar, ale tady nás zajímá spíš ten člen, který měníme v dativu. V dativu bude über dem Schreibtisch. Takže das Regal hängt über dem Schreibtisch. Takže police visí kde? Nad psacím stolem. Ona už tam je, takže je to dativ. Подіваємося, але і на іна словеса, protože не всі používáme jenom stát, ležet, sedět nebo висіт, když používáme místní předložky. Může být i jakékoliv jiné sloveso. Jenom словеса sedět, posadit se, ležet a položit jdou jakoby spolu, takže jsme to probrali úplně na začátku. Třeba použijeme nějaké jiné sloveso. Například, die Katze klettert unter den Stuhl. Кочка лезе под židli. Лезе кам? Под židli. Je to акузатив. А поровнайте с дальшим прикладом. Die Katze schläft unter dem Stuhl. Кочка спи под židli. Takže спи kde? Pod židli. Je to dativ. Předložka vor, vor znamená před. Podívejte se na příklady. Ich stelle mein Auto vor das Haus. Давам nebo stavím auto před domem. Stavím kam? Je to akuzativ. Vor das Haus. Porovnejte s dativem. Das Auto steht vor dem Haus. Auto stojí před domem. Stojí kde? Před domem. Takže je to dativ. A poslední předložka, pak už půjdeme na cvičení. Zwischen je to mezi. Podívejte se. Tom parkt sein Auto zwischen ein Geschäft und eine Post. Tom parkuje auto. Kam mezi obchodem a poštou. Takže je to akuzativ. A teď porovnejte s dalším příkladem. Das Auto steht zwischen einem Geschäft und einer Post. Auto stojí kde? Mezi obchodem a poštou. Takže je to dativ. A pojďme teď to procvičit. Cvičení. Řeknete, Emma věsí svou bundu na věšák. Takže věsí kam, jaký to bude pad a jak to řeknete. Chviličku počkám a vy to řeknete nejlépe na hlas. Nebo alespoň v duchu. Ale když říkáte na hlas, tak procvičujete toho více. Všechna mluvidla, mozek, všechno je zapojený do mluvení německy. Jak to bude? Emma hängt ihre Jacke an einen Kleiderbügel. Takže věsí kam je to akuzativ, an je to svisla plocha, na nějaký věšák. Další příklad. Řeknete, bunda visí na věšáku. Bunda visí kde? Jak to řeknete? Bunda visí na věšáku. Die Jacke hängt an einem Kleiderbügel. Je to dativ. Visí kde? Na věšáku. A další příklad. Tom dává knihu na stůl, nebo musíte použít v němčině položí, protože dávat jenom do rukou, takže tady musíte říct Tom položí knihu na stůl. Jak to bude? Řeknete. Pokud správnou odpověď říkám moc rychle, zastavte toto video a řeknete svou variantu. Pak ji porovnáte s mou variantou. Takže jak bude? Tom položí knihu na stůl. Ano, správně. Bude to Tom legt das Buch auf den Tisch. Super, pojďme dál. A teď řeknete, kniha leží na stole. Jak to bude? Kniha leží na stole. Řeknete. Super. Das Buch liegt auf dem Tisch. Leží kde? Na stole. Je to dativ. Řeknete další větu. Sednu si ke stolu. A použijte předložku an. V tomto případě používáme v němčině předložku an. Sednu si ke stolu. Jak to bude? Ich setze mich an den Tisch. Ich setze mich an den Tisch. Super. Zkusíme ještě pár vět. Řeknete sedím u stolu. Už tam sedím. Sedím kde? U stolu. Jak to řeknete? Gut. Sehr gut. Ich sitze am Tisch. Ich sitze am Tisch. Am je to an plus člen dem. Dohromady to dává am. Ich sitze am Tisch. Sedím kde? U stolu. Podívejte se dál. Jak řeknete, máma staví vázu na polici. Máma staví vázu na polici. Staví kam? Jak to bude? Sehr gut. Sehr gut. Mama stellt die Vase auf das Regal. Gut. A teď řeknete, váza stojí na polici. Jak to bude? Váza stojí na polici. Ok, dobře. Die Vase steht im Regal. Die Vase steht im Regal. In plus dem je to dohromady im. Předložka stažena se členem. Takže máme im regal. Good. Pokud se vám líbilo toto video, dejte mi prosím like a přihlaste se do odběru. ať vám neuniknou další videa. A také se podívejte na moje další videa o dativu a o akuzativu. Odkazy najdete dole v popisu tohoto videa. Takže přeji vám hodně úspěchu s němčinou a uvidíme se v dalším videu. Mach's gut! Bis bald! A toto je úvodní video ke konverzačnímu videokurzu Rozmluvte se německy. Tento videokurs vám pomůže rozmluvit se německy a cítit se sebejistě a svobodně, když mluvíte s německy mluvícími známými nebo obchodními partnery. V tomto kurzu nabízím vám běžné otázky a odpovědi dle různých témat, jak pozdravit, jak se seznámit, jak se představit. Třeba to už umíte, tak můžete tyto videa přeskočit a jít dál. A další videa budou se věnovat takovým tématům jako práce a kariéra, volný čas, rodina, koníčky, cestování, abyste věděli, jaké běžné otázky můžete položit svému partnerovi a jaké odpovědi můžete dávat. Tak spolu se na to podíváme a také spolu to procvičíme. Takže tento kurz bude užitečný pro ty z vás, kdo se chce rozmluvit na běžné každodenní témata, ale nemá možnost chodit do nějakých kurzů nebo nemá čas navštěvovat nějaké soukromé hodiny, takže vám by se to hodilo. Můžete pustit tento kurz v jakémkoliv pohodlném pro vás čase, po ránu, večer nebo během přestávky na oběd, opakovat po mně otázky a odpovědi a pak to spolu procvičovat. Představíme se, že jsme někdy v zahraničí, v německy mluvících zemích a s někým jsme se seznámili a naše beseda pokračuje v němčině. Takže v takovém stylu budou všechny videa, budete pro vás moc užitečné a pomůže to vám získat sebejistotu a svobodu při mluvení v němčině na běžné konverzační témata. Takže těším se na vás v kurzu a brzy na viděnou.